Stanislave, úplně jednoduše a stručně, já z vás dlouho nezdržuju, k vašemu gólu, pěkně jste tam vyšachovali jabloneckou obranu. No, tak to spíš jsem měl štěstí, že se to ke mně, nebo vlastně Max to ke mně dobře prodloužil a pak to bylo takový krkolomný, šlo mi to přes hlavu, přes rameno, ale zaplať pánbu za to, no. V prvním poločase nicméně Jablonec hodně kousal, zaskočil vás něčím soupeř? Já musím říct, že vůbec ne, my jsme věděli, že to bude strašně těžký zápas a jsem hodně hrdý na to, jak to ten tým zvládnul, protože bylo to fakt náročný ještě po té Evropě, kdy samozřejmě to bolí a já jsem rád, že jsme odpověděli přesně takhle. V závěru utkání se tam strhla taková mela u postranní čáry, co se tam dělo? Jo, tak to k tomu fotbalu asi patří. Samozřejmě mně se nelíbily nějaké věci, že tam nadávají ležícímu našemu hráči, dva hráče Jablonce, takže šli jsme prostě bránit kamaráda. Zůstáváte první, jak se to poslouchá? Tak teď je to ještě v celku jedno, já doufám, že budeme první po posledním kole na stavbě. Děkuji za rozhovor. Děkuji.